Sledujete reportáž televize Film Pro. Zpravodajství z vašeho regionu. Jak lze využít nejrůznější plody podzimu, bylo možné vidět ve Velharticích. Uskutečnilo se tam bramborové štrůdlování. Tato kulinářská soutěž má už čtvrtý ročník. Inspiraci jsme vzali na dobré vodě. Před několika lety jsme s kamarádkou jeli na dobrou vodu. Dověděli jsme se, že tam je štrůdlování. Sešlo se tam spoustu lidí. Asi tak 30 soutěžících, byla jsem tenkrát čtvrtá, měli nádherné ceny. A protože máme u nás ve Velharticích kulturní komisi, která organizuje život v obci, hlavně kulturní, a ty důchodci kolikrát říkají, že by chtěli ještě něco, aby se pro ně udělalo navíc, tak jsme si řekli, že se do toho pustíme, že to zkusíme a uvidíme, co bude. Chtěla bych na úvod říci, že hlavním organizátorem dnešního štrudlování je paní Ivanka Janoušková a její kolegyně Martina Jonášová, které na to mají největší zásluhu. Tudíž budete obcházet stoly, jsou tam vždycky jeden výrobek, který je jako příklad, a druhý je rozkrájený a z toho ochutnává. Jsou tam připravené mističky, ve kterých jsou papírky, vezmete papírek, na něj napíšete ano, velice, velice mě chutnal výrobek číslo 5. Ve sladkých, 10 ve slaných a třeba v dětské. A trošičku ho složíte a hodíte do cukrálu nebo do připravené krabice. První štrudliáda, která byla, byla pouze z jablek. Potom jsme zjistili, že jsme vlastně bramborářská oblast a proč nevyužít i ostatní věci. Takže máme bramborové štrůdlování a neb, co podzim dal. A potom jsme se rozhodli, že bychom mohli udělat dvě kategorie, protože nás lidé upozornili, že bylo spousta výrobků a že by bylo fajn, kdyby jsme to rozdělili na slané a sladké. A letos jsme udělali ještě jednu změnu, protože v základní škole a mateřské škole ve Velharticích je nyní kroužek vaření, tak jsme se rozhodli, že bychom děti podpořili a udělali jsme dětskou kategorii. V kulturním domě ve Velharticích se nejen ochutnávalo, ale děti tu mohly i tvořit. Pokaždé, když děláme štrudiádu, tak máme dílničku, kde máme šikovní holky, které se jim tam věnujou. Každý rok se snaží, aby to bylo jiné, aby si vyrobili něco jiného, také z darů podzimu. Na akci si bylo možné prohlédnout i výstavu brambor. Byla vidět kolekce několika odrůd brambor, protože jsme firma bramborářská, a takže jsme tam vzali několik nejpěstovanějších odrůd, které se tady v regionu západních Čech pěstují. Byly tam z těch starších známých odrůd, tam byla odrůda Belana, Marabel, Laura, Červenoslupka. Z těch novinek jsme tam ukazovali Red Sonju, Glorietu a další. Žáci základní a mateřské školy se podíleli na výzdobě sálu, kde proběhlo i vyhlášení nejlepších kuchařů. Z dětí byla nejúspěšnější trojice děvčat – Veronika Jarošíková, Emma Prosrová a Tereza Waldmanová. Nejchutnějším sladkým výrobkem byl dort z červené řepy Kamily Pytlové a ve slané kategorii královala Jaroslava Pytlová. Zpravodajství od Plzně jihu až po Šumavu. Televize bez bulváru, politiky a násilí. Já vravím iba to, že vše ty kradnu, len já čerpám. To je hrozný co, ale prostě takhle to je. Živé vysílání televize Film Pro naleznete i na internetu. Stačí napsat www.filmpro.cz, klikněte na položku vysílání, vyberte si jednu z možností a již se díváte. Vaše televize Film Pro. Mějte se hezky, Páček Sledáček.